Takže ahoj, tady je Heli a zdravím tě, Čokobo. A abych dokázal, že jsi vlastně inspirativní osoba k tvůrčím činnostem osob jiných, tak jsem se rozhodl, že se pokusím na tvůj kvíz odpovědět formou videoodpovědí, nebo respektive formou interaktivní, no prostě formou tohle tolku. Ono aspoň to nebudeš mít tak jednoduchý, kdyby šlo o psanou formu odpovědí. Budeš se muset na to video kouknout na celý. Takže jdeme na jednotlivé otázky. Takže otázka první. Kterou zbraní v sérii Half-Life 2 nejraději střílím a ve které mnou komentované hře se také dále objevuje? Takže moje odpověď zní, že tou zbraní je brokovnice, protože... Jestli se nepletu, tak v Half-Life 2 si ji používal i na úkor toho, že si mohl používat daleko dřív už i tu Gravity Gun. A tou druhou hrou, kde se objevuje, je Terminator Future Shock. Ještě než se dobereme k další otázce, budeš muset překousnout spoustu mých úskoků a mých úskoků od tématu. Osobně bych chtěl říct, že vlastně forma toho kvízu je provedená naprosto bravurně, protože jsi s tím dal v práci už jenom ten nápad a jeho provedení se velice cení. A ten zvuk toho hlasu mi nápadně připomíná jednu postavu z tvých LPček. Tak jo, jdeme na druhou otázku. Jak jsem přezdíval kuchařce matce profesora Davida Stylese v LP sérii Grey Matter? Podle mě se jmenovala Naval mi ten náramek. Ne, ok, tohle si musím dohledat, tak chvilku se jdu podívat na tvůj LP Grey Matter. Tak, vzhledem k tomu, že bych si nerád tuhle sérii zaspoiloval, protože mám v plánu ji buď sám rozehrát, netvrdím, že natočit, ale rozehrát, a nebo právě dokoukat právě u tebe na kanále, tak si můžu leco zdomýšlet, protože nechci procházet všechny videa, ale v druhé části je žena, uklízečka, kterou si oslovila stará dáma, nebo bába. Stará bába, tak? Stará bába a dáma. Takže eventuálně prostě čistý tip, ne žádný fakta. Můj tip je, že si říkal stará bába. Takže se můžeme vrhnout na další otázku. Otázka v pořadí číslo 3 má znění. Ve které sérii jsem poprvé oznámil svou nově používanou přezdívku Chocobo? Vzhledem k tomu, že tě nesleduji úplně od vzniku, jakoby živě, ale zpětně jsem si některé série rád zkouknul, takže zrovna na tuhle otázku znám odpověď, teda doufám. Jestli se mi nějaký ty série nemísí dohromady. To bylo docela hodně trapný, ale podle mě jde o sérii Half-Life, kde zhruba v tom 12. 14. partu došlo právě k vývoji z vajíčka, asi zřejmě. A z Outfryna se narodil Chocobouný. Takže moje odpověď je v sérii Half-Life 2. Pak tu máme další otázku. Otázka číslo 4. Uveď 3 slova, která nejčastěji během Let's Play říkám. Těžko říct, hele, to bych musel asi zpětně všechno dohledávat. Já asi nevnímám přímo jakoby konkrétní slova. Fakt tohle je docela zapeklitá otázka. I když fakt nevím, tyjo. Ale přeci jenom, abych neodpovídal na otázky typu nevím, odpověď si chci najít aspoň nějakou úsměvnou, takže si myslím, že nejčastější 3 slova, uvedu jich víc, který během svých let's playů říkáš, je tady vás vítá Outfry na nás Chocobouný. Takže z těchto slov si můžeš 3 výmout.
Pak tu máme další otázku, otázka číslo 5, ve které ze svých LP sérií nekomentuji pouze sám. Jestli je myšlená konkrétně jedna LP série, přímo série, tak nevím, ale mohl bych říct, že jde určitě o videa z Wiki, kde jste spolu hráli jednak LEGO a jednak tu věc, jak tam běháte, Kavajran, to je ono. A pak samozřejmě bych ještě měl v patrnosti taky tvý sem tam hrátky s Alexem. Alexou? Alexou? Tak. Takže to je tak všecko k této otázce. No, všecko. Pokud máš na mysli i třeba naše sestřihy z mulťáku, Outlaws třeba, tak tam taky nekomentuješ sám. Otázka číslo 6. Ve kterém multiplayeru na YouTube kanálu jsem hrál dosud s nejvíce hráči a s kým to bylo? Tak, to mi dá sakra velké přemýšlení. Nějaký multiplayer s nejvíce hráči. Máme tu Doom Perverse, jeden na jednoho, nebo Heretic. Teda doufám, že to nebude fail, ale mám pocit, že nejvíce hráčů v multiplayeru se nás sešlo právě při hraní Outlaws, kde jsem byl já, tedy Heli, Chocobony, tedy ty, a spolu s námi bojoval v těchto arénách westernových městeček taky Johnny Owls. Takže jdeme na další otázku. Otázka číslo 7. Ve které sérii přezdívá místé postavě Morše alias Mr. Žmoulin a jak se v té hře skutečně jmenuje? Takže tahle otázka je velice úsměvná, co se týče mýho pohledu na věc, protože na sebe můžu prozradit jednu zásadní věc. Mám neuvěřitelně otřesnou paměť na jména, což jste si mohli všimnout, kdo nějak detailněji pozoroval mou sérii Posel smrti, tak jsem Viktorii několikrát přejmenoval na úplně jinou ženu. A provází mě to docela dost často, takže i kdybych tu danou sérii, nebo respektive to daný video zrovna teďka dokoukal, sadím se, že to jméno si opět nezapamatuju. Každopádně, pokud se nepletu a moje paměť není tak děravá, tak přezdíváš tak nějaké postavě z Pathologiku. Ovšem, proč, ale jak se skutečně jmenuje, to fakt nevím. Tak a máme tu další otázku, otázka číslo 8 zní, odkud pochází moje dřívější přezdívka Old Fryen a odkud současná Chocobo? No, vzhledem k tomu, že jsme se pod nějakým videem o tomhle bavili, kde naše přezdívky vznikly, a já to video zaboha nemůžu najít, bylo to u nějakého tvýho videa, ale už fakt se netuším kde, jestli to bylo u nějakého vlogu nebo kde. Ale tam jsme se bavili právě o vzniku těch přezdívek a mám pocit, že tam si i zmiňoval dřívější přezdívku od Fryen a její vznik. Já jsem šel skoro najisto, že to bylo, že si o tom mluvil přímo v tom přelomovém videu. Nějaké otázky předtím jsem mluvil o tom, že ta přezdívka vznikla kolem 14. partu Half-Lifeu, ale ne, ona vznikla v 30. partíku Half-Lifeu. A právě tam nějak jsem doufal, že přijdu i na tvou přezdívku, nebo respektive na tu první, na ten tvůj první nick, kde vznikl, nebo jaký má význam. Ovšem ne, a tak nějak už se mi jako nechce asi dál hledat, protože těch videí tam máš asi dost. Takže já fakt netuším, kde jsme o tom si povídali. Každopádně, tak na tu otázku můžu odpovědět aspoň z 50%. Tvá současná přezdívka pochází z postavičky Chocobo, což je vlastně jakýsi pták, opeřenec, který provádí od druhé série Final Fantasy místní postavy tím dějem, tím světem a současně vlastně se ten pták prostě může fungovat i jako kůň, že prostě na něj nasedneš a necháš se prostě vést a projít tím světem
A tak nějakým způsobem právě proto si zdal tuhle přezdívku, protože my jako diváci nasedneme do svých židlí a necháme se provázet a současně i vtáhnout do světa tých LP videí a herních okamžiků. Takže asi takhle bych na to odpověděl. Jdeme na další otázku. Otázka číslo 9. Do jaké barvy mám zbarvené okno webky v sérii Sin Episodes Emergency a do jaké Pathologic? Teď jako přesně, snad to není nějaký chyták, snad nemyslíš nějaký ten rámeček. Ale pokud myslíš jakoby ten filtr, ve kterým hávu je to pokrytý, tak právě u Sin Episodes Emergency si to měl do oranžová nebo do hněda, tak jako to je, jak to říct, tu barvu. A v Pathologicu jí máš černobílou. Nic víc, nic míň. Otázka číslo 10. Jak nazývám ve své sérii LEGO Star Wars The Complete Saga roboty R2-D2 a C-3PO? Vzhledem k tomu, že tuhle sérii jsem prakticky vůbec asi nesledoval, nebo určitě jsem je nedokoukal celou, možná nějaký výňatky. Určitě těch LEGO věcí tam máš hodně. Já vím, že na některý jsem si třeba koukal, jakože, ale ne vyloženě na sérii, ale vyloženě na nějaký vybraný díl. A pochybuju, že bych zrovna teďka, kdybych to šel hledat, na to narazil. Zrovna na epizodu, kde o nich budeš mluvit. A takže na to odpovím, jak bys mohl nazývat roboty. Takže... Dobře, takže R2-D2 nazýváš Lúďa a C3PO to jasný Béďa. Aspoň jsem se snažil odpovědět. Otázka číslo 11. Kterou z her jsem rozjel jako první na svém YouTube kanálu, kterou jsem již dříve dohrál? Tohle by mohlo být pro zbrklý lidi docela chyták, že by okamžitě scrollovali na tvý videa a našli si první sérii. Ale pokud jsem to dobře pochopil, tak se jedná o Penumbru, o kterou jsem tě žádal, aby si pak publikoval. Respektive, podle mě je hra, kterou si rozjel jako první na svém YouTube kanálu, ne první vydanou, ale první hru, kterou si už dříve dohrál, je právě Penumbra. Otázka číslo 12. Kterou hru uveřejněnou na mém YouTube kanálu jsem natočil jako úplně první? Tohle je docela zavádějící otázka. Jestli ta předchozí měla být chyták, tak tady bych pochopil, že asi pravděpodobně nemyslíš Penumbru, která je tam podle data uvedená, jakože je první uvedená na kanále. Ale já osobně bych to bral, už jenom s tou předchozí otázkou, že první uveřejněná hra na tvým YouTube kanálu, kterou si natočil úplně první, je Greymetr. Tak předchozí otázky jsem možná si špatně mohl vyložit, ale to nevadí. Odpovědi na ní máš. Takže otázka číslo 13. Jak pro sebe nazývám specifické nálože na odpálení objektů, například sloupů, generátorů, mostů a podobně ve své sérii Terminator Future Shock? Přiznám se, na tohle jsem taky musel trošku koukat, protože já a prostě názvy, jména, zapamatovat si, to je pro mě docela sranda. Každopádně dohledal jsem a právě tyhle nálože nazýváš bumbátka. Jdeme na další otázku. Tak, jdeme na další otázku. Otázka číslo 14. Která z osob, jež má halus píčus ochraňovat do 12. dne v rozjeté sérii Pathologic, patří mezi mé nejoblíbenější a jak ji u sebe říkám? Opět narážím na svou mizernou paměť, co se jmen týká, takže budeme typovat. Co takhle ospina? A jak ji u sebe říkáš, tak to už si nespomínám. Je to bídné s mou pamětí.
Otázka číslo 15. Který z tutoriálů jsem vytvořil jako svůj první a ve které sérii jsem ho poprvé efektivně využil? Tak, mám pocit, že máš na mysli tutoriál na Bandicam a DX Story? Bylo to v jednom tutoriálu, že jo? Každopádně, máš na mysli určitě tutoriál na Bandicam a pomohl ti k rozehrání, jestli se nepletu, teďka tam nekoukám na tvůj kanál, k první do své věci, která mě rovněž taky zaujala, a to je DreamWeb. Takže tohle jsou moje odpovědi Bandicam a efektivně si jej využil v sérii DreamWeb. Otázka číslo 16. Jaký předmět jsem si uchovával v jisté posvátnosti v inventáři ve své sérii DreamWeb? Od té doby, co jsem ho našel, až do konce hry. No, tak tohle je otázka pro lidi trpící syndromem jako Rain Man. Protože pamatovat si tohle po té době, co jsem to viděl naposled, by bylo docela extrémní. Ale pokud se teda nepletu, tak jsem se šel podívat a pokud se nepletu, tak jde o prsten, který máš jak v prvním partu v inventáři, tak i na konci. Tak prsten je tím předmětem slavným. Otázka číslo 17. Se kterým dílem Penumbry jsem začínal na kanále jako s prvním a který byl poslední uveřejněný? Tak jako s prvním dílem si začal s dílem druhým, respektive je první díl, který byl na tvém kanále natočený, byl Penumbra Requiem, což je díl druhý. A zakončil si to, chceš-li teda buď Black Plagueem, anebo jestli myslíš tedy oficiálně podle data, tak si to zakončil tím technickým demem na tu Penumbru. Takže oficiálně si začal druhým dílem a Penumbr technickým demem si své působení v tomhle světě ukončil. Otázka číslo 18. Do které série jsem poprvé zapojil při natáčení webku? No, webkamera byla použita poprvé, snad v Sin Episodes Emergency, ne? Takže otázka číslo 19. V kolika herních sériích se snažím na svém YouTube kanálu působit co by překladač cizího jazyka do češtiny? Tak, vezmu-li to v posloupnosti, tak je to DreamWeb, což je první, potom to byl a stále je In Cold Blood a Terminator Future Shock. Takže snad jsem nic nevynechal a jde tedy o tři hry. Nebo, jak zná otázka, ve třech herních sériích. Otázka číslo 20. Kterou hru na svém streamovacím hitbox kanálu jsem hrál doposud nejvíckrát? Pokud se tak zamyslím, moje absence byla pouze na jednom streamu a podle mě nejvíckrát si streamoval hru Mirror's Edge. Otázka číslo 21. Tipněte si, kolik můj YouTube kanál současně čítá odběratelů a kolik z nich na svém kanále nahrává Minecraft. Přemýšlím. Vím, že jsme se ale o tom někde bavili, ale na nějakým tom streamu možná ještě kdysi. Ještě s Johnnym, ale fakt jako teď se nedokážu představit. Možná si o tom mluvil i nedávno, kolik těch odběratelů je. Já si tipnu, že těch odběratelů je přesně aktuálnímu chvíli, který k 9.4. je tvůj počet odběratelů na čísle 67. 67 odběratelů. A kolik z nich na svém kanále nahrává Minecraft? To netuším, pokud to není mířený na můj starý kanál. Ach jo, to když se podívám zpětně na to videjko, na ty dvě videa. No, pokud je to myšlený takhle, tak bych řekl, že jeden.
A tím budu asi já, zřejmě. Protože nějak si nedávám do toho, koho bys mohl odebírat a kdo by současně nějakým způsobem nahrál Minecraft, takže jo? Takže podle mě jich máš 67 odběratelů a nahrává Minecraft nějaký Hell House Oldies LP, takže jeden. Tak a kvíz je ukončený. 21 otázek bylo zodpovězených, u některých jsem si byl jistý víc, u některých míň. Každopádně cením si tady ty tvý tvorby, co se týče právě tady těchto individuálních věcí, jako jsou tyhle kvízy. A rovněž kvíz, který si dělal kdysi před léty, kde se hádala, myslím, hudba z her, to bylo taky parádně provedený, takže inspirativní. Hledám marně nějaký slova teďka z hlavy. Každopádně, tohle jsou moje video odpovědi. Vzhledem k tomu, že je právě 9.4. za 15 minut bude 10.4., tak se budu snažit tohle audiostopu nějakým způsobem rychle uploadnout na internet. A pravděpodobně nebudu nic víc nějakým způsobem to přeplácávat, aby to bylo nějak graficky zajímavý. Prostě to bude čistá audiostopa, která bude ukrytá. Bude to video neveřejné a pošlu ti ho do zpráv, takže tak.